Pro mě gól znamená vyústění práce celého týmu a když se to povede, tak neskutečnou euforii a radost. Tak já jsem začínal s fotbalem, úplně přesně se to jmenovalo SK Slavoj Stará Boleslav, mám takový dojem. Nicméně byla to Stará Boleslav, město, kde jsem vyrůstal, a přivedl mě samozřejmě taťka jako převážnou většinu. Tak asi ten nejzásadnější moment, kdy jsem v žákovské kategorii přestoupil sem do Mladé Boleslavy a vlastně prošel jsem tady všemi dorosty až do těch mužů, do toho A týmu. Do dneška ji považuji jako za jeden z mých nejhezčích gólů, kdy jsme hráli na Slavii s Mladou Boleslaví a podařilo se mi obejít Radka Vejbla, kdy jsem mu dal husle. Kozáček chytal za Slavii a byl trošku víc z brány, tak jsem ho jenom někde kolem vápna, možná kousek za vápnem, zkusil přehodit a ono to tam zapadlo. Byla to standardka někde ze strany. Tenkrát John Oster zase viděl mě za vápnem volného, protože všichni hráči nalezli do vápna a jenom jsme tak na sebe mrkli. Já jsem si říkal, že by to možná mohl poslat na mě, takže jsem se snažil být nachystaný a zřejmě jsem to zkusil pustit na bránu a zapadlo to pod břevno, takže taky hezký gol. Ten stadion, ta atmosféra tam je proslulá po celém světě, takže To bylo opravdu skvělý a já si vybavuju, že potom golu jsem vůbec nevěděl, co dělat a vlastně jsem tam tak nějak zmateně pobíhal, že možná to bylo až komický. Byla to kvalifikace Ligy mistrů a bylo to, teď mám takový dojem, lotyšský tým Liepaja, kdy jsem se postavil k trestňáku a jsem to tam trefil, takže to byl takový ten moment, který jsem si pamatoval potom jim přestupu a říkám, pak už těch gólů nebylo tolik. Byla to kvalifikace o Euro. Po nějakém sklepnutí Honzy Kollera jsem naváděl balon a mám takový dojem, že jsem obešel dva hráče a pak už jsem to jenom lehce dlouhnul přes golmana a dojelo to do brány. To bylo jednoznačně nejvíc, na co jsem mohl dosáhnout a byl jsem samozřejmě nesmírně šťastný, že vlastně trenéři na mě ukázali, že jsem měl tu čest Českou republiku reprezentovat a to je prostě, si myslím, sen každého kluka, který ten fotbal dělá, aby mohl tenhle dres oblíknout.